Nacházíme se ve Štrasburku, v budově Evropského parlamentu, zhruba 800 kilometrů daleko od České republiky, v místě, kde vzniká mnoho škodlivých směrnic, které velmi draze dopadají na občany České republiky. Kvůli zákonům, které byly přijaty zde, mají čeští občané dražší elektřinu kvůli solárním a větrným elektrárnám, dražší benzín, naftu kvůli biopalivům. Kvůli zákonům přijatým zde se pomazánkové máslo nemůže jmenovat pomazánkové máslo. Kvůli zákonům přijatým zde nemůžeme mít na trhu levné žárovky. Zatím se neobjevil jediný český poslanec, který by tomu dokázal učinit přítrž. Zde jsou poslanci, kteří jak na běžícím páse hlasují jako jeden muž pro návrhy, které se valí od Evropské komise. Je potřeba tento proud škodlivých zákonů zastavit a proto se Strana svobodných občanů rozhodla v květnových volbách kandidovat do Evropského parlamentu. Evropský parlament, ta 20-patrová budova zde ve Štrasburku, je jedním ze symbolů evropské byrokracie, protože ve skutečnosti Evropský parlament má budovy dvě, zde ve Štrasburku a ve vzdáleném Bruselu. Takže každý měsíc se víc než 700 poslanců stěhuje mezi Bruselem a Štrasburkem. Stěhuje se nejenom těch 700 poslanců, ale každý měsíc tam a zpátky přejíždí kamiony plné Leicester a Shannonu a z dokumenty těchto poslanců. A celý tento cirkus, jak se tomu říká, stojí daňové poplatníky v Evropské unii 4 miliardy korun ročně. Naším cílem je prosperita. Prosperita našich občanů, našich firem. A tuhle tu prosperitu tu nám nezajistí ani hromady dotací z Bruselu, které jenom kazí trh a férovou soutěž. Nezajistí nám to ani balíky směrnic a nařízení, kterým už se ani nedá rozumět. Tu prosperitu nám totiž zajistí jedině volný obchod, svobodné cestování napříč Evropou. My jsme přijeli sem do Evropského parlamentu jednat o budoucí spolupráci s Nigelem Faragem z britské strany UKIP. Jejich cílem je vyvést Británii z Evropské unie a připojit se k Evropskému sdružení volného obchodu. Tam už je dneska Švýcarsko, Lichtensteinsko, Island, Norsko. A k tomuto sdružení se může přidat i Česká republika. We need more Eurosceptic voices from across the whole of the European Union to be represented here in the European Parliament in Strasbourg after May the 25th this year. And the best bet I can see in the Czech Republic is the Free Citizens Party, who believe in democracy and nation state and trade and cooperation and not being governed by the Brussels bureaucrats. So I'd vote for them.